Ahoj, zdraví vás, Jardo, vítejte u dalšího videa. Dnes jsem si pro vás připravil zase takovou zajímavost ohledně focení. Budeme se bavit o takovýchhle svíčkách, když to takhle vyndám. Abyste věděli, co to je, tak třeba tohle to je UV filtr. Je to vlastně jenom takový čirý sklo, takže nic moc to prakticky nedělá. Ale pomůže to hodně. Když to tohleto, to už je takzvaně polarizační filtr a s tím už se dají dělat divy. Když se takhle podíváme, tak vidíte, že už je prostě takový tmavší. A na co se používá? Třeba ohledně skla, nebo vody, nebo hlavně mraku. Pokud chcete, aby ta fotka byla krásná, výrazná, čistá a byly vidět třeba fakt krásně do detailů mraky, je potřeba polarizační filtr. Ohledně vody, odlesky a takový opět. No tak nezbývá nic jiného, než se oblíct a jít do terénu. Takže jdeme na to. Tak a právě jsme se dostali na určené místo, takže jsme u vody, tak vám ukážu, co vlastně polarizační filtr dělá. Jak jste si všimli, samozřejmě kendík nikde nesmí chybět a spolu hledáme vždycky jenom vhodné místo. Jak už jsem říkal několikrát, pokud si myslíte, že je jednoduchý fotit třeba zrcadlovkou, ano, samozřejmě je to jednoduchý, když už víte co a jak, ale i tak všechno manuálně prostě nastavu. Právě jsem udělal dvě fotografie bez polarizačního a s polarizačním filtrem. A začínám pomalu a jistě nahrávat video. Přepl jsem to na video, protože ohledně fotek by to bylo docela složitý. A vidíte, jak už se to mění krásně, to zčeření vody. A je fuč. Ano, toto je výhoda polarizačního filtru. Právě jsem udělal pár záběrů, dokonce i se sluncem. Nevím přesně, jak to bude vypadat, uvidíme to, až se vrátím domů a sestříháme video a půjde do světa. Takže zatím čus. Dostáváme se na závěr tohoto videa.
Doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Kdo mě neodebírá, tak budu rád, když mě začnete odebírat. A příští středu se zase můžete těšit na další video. Tak se zatím mějte. Čau.